Jak chamtivý může být někdo, kdo dá videu takový titulek? Jak mrzká musí být jeho mysl? Jak nízkou a povrchní existenci to sleduji? Ano, jak už to u mých názvů videí bývá, přesně vystihují sdělení, které ve videu najdete. Nejhodnotnější věcí, kterou já osobně v životě mám, jsou mezilidské vztahy. Vztahy s rodinou, vztahy s přáteli, vztahy s kamarády či kolegy v práci a například i nově vznikající vztahy s komunitou kolem tohoto kanálu. Mohu směle konstatovat, že mezilidské vztahy nejsou přímo ovlivněny penězi. Konkrétním příkladem jsou přátelé. Vztahy s přáteli mám silné nehledě na to, do jaké sociální skupiny patří oni nebo já. Tyto vztahy jsou definovány především inteligencí a společnými zájmy a hodnotami. Vztahy v rodině zase pokrevní příbuzností, která nás nutí chovat se k sobě přívětivě i přes nefungující mezilidskou chemii. Mezilidské vztahy, ty opravdové, jsou pravděpodobně jedinou věcí, kterou si nejde koupit. Zbytek ano. Lze si koupit krásu, lze si koupit zdraví a do budoucna se možnosti budou jenom rozšiřovat. Jednoho dne si díky zmapování mozku budeme schopni koupit i nesmrtelnost a opustíme fyzická těla. Lze si koupit vliv, pozornost, prostor a jakoukoliv věc. Pojďme se teď společně odprostit od našeho chápání peněz jako nějakých mincí a bankovek, protože nám tato podoba zastře vnímání jejich podstaty. Vraťme se zpátky do doby, než byly peníze jako univerzální prostředek zavedeny. Do doby tzv. Barterové směny. To je druh transakce, kdy je měněn jeden druh zboží za druhý. Aby takový obchod mohl proběhnout, musí mít obě strany transakce zájem na zboží toho druhého a musí se shodnout na poměru, v jakém hodnota jejich majetku je. Tedy pěstitel brambor se musí shodnout s pěstitelem mrkve, kolik brambor dá za jednu mrkev. Bez většího vysvětlování je všem jasné, že barter je pro celou společnost neudržitelný. Cesta k tomu, aby pěstitel brambor získal židli, je natolik komplikovaná, jako cesta slepičky, která schání vodu pro kohoutka. Aby komunita lidí problém směny vyřešila, musela najít univerzální prostředek, který je dobře dělitelný, s dlouhou životností a těžko padělatelný. Dříve se jednalo o mince z cenných kovů. Dnes už to jsou obyčejné kusy kovů zajištěné autoritou centrální banky, v budoucnu to mohou být kusy kódů v podobě kryptoměn či kreditů. Co je klíčové, je shoda drtivé většiny společnosti, že daný prostředek směny je platný. Tedy, že tento cár papíru, kus kódu či kus zlata má opravdovou hodnotu a je možné ho směnit za cokoliv, co je ke směně určené. Toto video ale není o historii ani o budoucnosti peněz. Toto video je o vnímání a pochopení peněz, které je v naší společnosti částečně posunuté. V tomto videu tedy nad penězmi uvažujeme pouze jako nad body. Imaginárními body, jejichž množství má každý napsané na čele. Tyto body je možné kdekoliv a kdykoliv změnit za cokoliv, co je k prodeji. Jak peníze získáváme? Nejdříve si řekněme ty méně standardní případy. Dědictví, kdy získáme peníze bez vlastního přičinění a jsou nám odkázány díky pokrevní příslušnosti. Výhra, kde je získáme podstoupením rizika ztráty nižšího množství za šanci získat množství vyšší. Krádež, podstoupení rizika za šanci získat vyšší obnos peněz. Pro nás, běžné smrtelníky, kteří dělají podle zákoníku práce ve směnném provoze či od 9 do 5 od pondělí do pátku, je tou nejčastější metodou získání peněz odměna za činnost. Zkusme to definovat. Za náš životní čas v kombinaci s hodnotou odvedené práce dostáváme peníze. Hodnota může být definována mnoha různými atributy. Dosažené vzdělání, roky zkušeností, fyzická zdatnost, rychlost, obratnost, různé kvalifikace, schopnost vyjednávání, řečnické schopnosti, vzhled a tak dále a tak dále. Tento tržní model se snaží napodobit i státní instituce, které zvyšují tabulkově a poměrně hloupě platy podle odpracovaných let a dosaženého vzdělání. Naše výše příjmu je ovlivnitelná různými způsoby, jak s těmito třemi veličinami nakládáme. Můžeme si například definovat pevnou hranici příjmu, které chceme dosáhnout. A poté, jak se zvyšuje kvalita v průběhu let, limitujeme množství času, které jsme ochotni práci obětovat a necháváme si čas volný. Určitě znáte každý ve svém okolí lidi, kteří si raději odpracují jen pár hodin, vydělají si peníze, které potřebují a pak si dají volno. Řekl bych, že toto je nejtypičtější pro umělecky založené jedince a kreativní činnosti. Další možností je stanovit si pevný čas, který jsem ochoten práci věnovat. Díky tomu se s rostoucí složkou hodnoty pomalu, ale jistě zvedá příjem jedince v průběhu jeho života. Tento způsob je typický pro majoritu, pro nás všechny, kdo mají práci od 9 do 5 a jsou chráněni zákoníkem práce. Samozřejmě, peklo přes času zná asi každý, ale prakticky tímto modelem majorita funguje stále. Za jasně definované množství času postupně odvádí lepší a lepší práci a tím se v průběhu jejich života zvedá peněžní příjem. Bez tak ale většina z nás má i složku času variabilní. Občas nějaký ten melouch či brigáda mimo pracovní dobu přinesou za dodatečný životní čas další peníze. Možností, jak si nastavit vlastní příjem, je mnoho a každý jsme svobodní v tom si to nastavit podle svých přání a potřeb. V
tomto vzorečku je ale potřeba zdůraznit jednu věc. Životní čas je totiž obětován za činnost, kterou byste bez finanční odměny nedělali. Kdybych nedostával výplatu, nechodil bych pracovat pro cizí firmu. A věřím, že to platí pro drtivou většinu lidí. Můžeme tedy říci, že kdybychom za svou práci nedostávali peníze a přesto bychom do ní museli jít, jednalo by se o definici otroctví. Nehledě na to, jak moc se všichni snažíme si svou práci odůvodnit, fakt, že bychom do ní bez peněz nešli, ukazuje, že se jedná o oběť. Oběť vlastního omezeného života pro zisk bodů. A teď zpátky k penězům, tedy bodům. Definovali jsme, že základem peněz je všeobecná shoda společnosti na jejich směně za cokoliv, co se směnit dá. Kromě mezilidských vztahů si tedy můžeme pořídit cokoliv, co si pořídit lze. Doslova a do písmene jsou vaše body, peníze, jenom reálným znázorněním vaší svobody. Svobody rozhodnutí, jak se svým životem naložit. Můžete je využít ke krátkodobé radosti, třeba propít či jít do kina. Můžete je dlouhodobě investovat například do vlastního rozvoje, sportu či vzdělání. Můžete je darovat, můžete je proměnit v cokoliv, co vám či vašim bližním zvedne kvalitu života. Pokud s takovou definicí dokážete souhlasit, můžeme jít dál. Čím více jste schopni vydělávat peněz, tím více svobodných rozhodnutí jste schopni ve svém životě dělat. Samozřejmě to má dvě strany mince a lidé se umí stát také otroky svých peněz, ale o tom jindy. Pokud přijmete, že peníze jsou znázorněním vašeho obytovaného času, vaše životní rozhodnutí pak nesou úplně jiný nádech. Stačí si vypočítat, kolik peněz jste schopni vydělat za hodinu svého času, což tak nějak všichni pasivně děláme. Pokud vyděláváte 200 čistého za hodinu, je na snadě otázka, zda ten hamburger stojí za hodinu vašeho životního času. Je to hamburger, takže předpokládám, že ano. Jenže žijeme ve státě, v naší republice. Stát poskytuje plošné služby každému svému občanovi a tyto služby financuje na základě celkové shody občanů, že jsou opravdu potřeba. Tyto služby jsou například zdravotnictví, stavba a údržba infrastruktury, vzdělávání, zajištění bezpečnosti policií či armádou, požární ochrana, zajištění spravedlnosti, zajištění vedení ve formě parlamentu, krajských zastupitelstvech a všech dalších složek, zajištění obyvatel, kteří produktivní být nemohou. Na tom, že tyto aktivity má stát poskytovat, se opravdu většina z nás shodne. Známe ale cenu, za jakou to děláme? Stát financuje tyto služby výběrem daní a poplatků za veškerou naší aktivitu. A aktivity státu jsou přímo úměrné výši jeho příjmu. Nejstabilnějším zdrojem příjmu je zdanění snahy získat svobodu, tedy zdanění práce a produktivity. V tuto chvíli je zdanění práce v České republice přibližně 40%. Když tomu započteme DPH na výrobcích, spotřební daň na pohonných hmotách či alkoholu a další desítky daní a poplatků, dostaneme se jistě blízko k číslu 50%. 50% naší nedobrovolné práce, 50% času, který strávíme snahou získat větší množství svobody. Polovina z času, který jsme ochotni či nuceni obětovat snaze získat prostředek směny, jde na budování státu, republiky. Žít v České republice vás stojí polovinu vaší svobody. A to na tom nejsme zdaleka nejhůře. A tak, každý další státní zaměstnanec, každý nový stavební projekt, každý nový úřad či kontrolní orgán vám ukrojí kousíček vaší svobody, vašeho životního času. Protože každou státní věc je třeba financovat. A financovat ji dokáží pouze produktivní lidé, kteří vytvářejí hodnotu. A financují ji tím, že jim je z jejich produktivity zase kousíček odebrán. Každý nárůst státních výdajů vezme každému pracujícímu milisekundu života. Z milisekund jsou setiny, ze setin vteřiny a nakonec celé hodiny. Každý druhý tah malířova štětce jde na udržování státního molochu. Každá druhá upečená houska jde do státní kasy. To není přímo špatně. Vždyť se všichni, tedy kromě libertariánů, shodneme, že některé aktivity prostě musí stát zajišťovat. Ale Evropa je silně socialistická a panuje zde silná shoda mezi evropskými zeměmi, že úloha státu bude jenom růst. A tak stát bobtná. Úřady se zvětšují, pravomoce rozšiřují a naší svobody ubývá. Jenže stát je nejhorší hospodář. Stát totiž nenese osobní zodpovědnost. Majetek je spravován lidmi, kteří nemají žádnou motivaci ho využívat efektivně. Proto se více a více peněz rozhazuje, končí v nelogických projektech, pálí se v konzultacích, u soudních jednání, v korupci a lobbingu. A jaká je reakce občanů na rostoucí bobtnání státu? Nazýváme to šedou ekonomikou. Čím více produktivní práce jde do kapsy neefektivního státu, tím větší je motivace lidí pracovat na černo, bez papíru, bez daní. A občané z toho nemají radost. Nikdo není rád, že musí pracovat na hranici zákona. Existují dokonce lidé, kterým se líbí představa tzv. Bezpeněžní společnosti. Společnosti, kde odměnou za práci nejsou peníze směnitelné za cokoliv, tedy doslova a do písmene společnosti bez svobody volby, proč pracují. Stát by pak určoval, jakou odměnu za práci dostáváte.
Určuje, na co máte chuť, kam můžete cestovat, kde můžete bydlet, co můžete dělat. Stát bez peněz, společnost bez svobody volby je definicí absolutní diktatury. A to je vlastně jediný důvod, proč se označuji za pravicového člověka. Nepopírám potřebu financovat stát, neodmítám zdanění. A už vůbec nerozporuji potřebu sociálních jistot pro naše spoluobčany, kteří svou svobodu nejsou schopni získat prací za peníze. Proto jsem zcela spokojen, když vím, že má práce šla na důchody či na platy učitelů. Když se za můj životní čas postavil kousíček silnice, opravil most. To mě těší. Já chci, aby má země vzkvétala, já chci budovat republiku. Ale stát už je mnohem větší. Místo na důchody jdou mé peníze na projekty typu EET. Jdou mé peníze na otřesné armádní zakázky, jdou mé peníze dobrovolně nepracujícím, jdou do kapes nadnárodních korporací přisátých na státní úřady, jdou na dotace řepky, kterou nenávidím. Sponzoruji jimi solární barony. Dávám je na plat zbytečných úředníků, jejichž jediným úkolem je represe lidí, kteří nechtějí tak nabobtnalý stát. Já odmítám bobtnání. Odmítám, abych většinu svého životního času obětoval jen a pouze neefektivnímu státu, kde bude tento můj životní čas promrhán lidmi, kterým nedůvěřuji. Lidé, kteří rozhodují o cizích penězích, tedy o cizím životním čase, nikdy nejsou tak obezřetní, jako když rozhodují o penězích svých. A stejný efekt má dědictví, darování peněz či výhra v loterii. Cizí životní čas se mrhá lépe než vlastní. Žiju jenom jednou. Můj životní čas je omezen. A množství věcí, které se za můj životní čas v naší zemi udělá, je tedy omezeno také. Chci, aby byl můj čas využit řádně. A pokud nemůže být můj čas využit řádně, tak ať mi je ponechán ve formě peněz a já už si ho užiju po svém, jako svobodný člověk. A tak dávejte si pozor na to, za co utrácíte své peníze, či peníze svých rodičů. Utrácíte něčí životní čas. A ještě více si dejte pozor na kohokoliv, kdo plánuje s vašimi penězi něco dělat. Každý politik s velkými státními plány je totiž jenom schovaný žrout vašeho života. Miluji svobodu. Ať už ve formě svobody slova, názoru, pohybu, či v její směněné formě peněz. Ano, každý máme v hlavě ten naučený vykřičník. Říct, že miluji peníze, totiž opravdu zní chamtivě a nedůvěryhodně. Řeknu to tedy lépe. Miluji peníze, které jsem vydělal, protože jsou jenom číselným vyjádřením mého životního času, který jsem obětoval nedobrovolné činnosti. Které jsem obětoval zisku svobody, navíc za každou korunu, kterou jsem vydělal, jsem jednu korunu odvedl republice. A čím více peněz dokáže poctivě vydělat, tím více dávám naší zemi. A za svůj život ani za republiku se nikdy stydět nebudu. Zaslouží si totiž lásku a hrdost. Mějte se, bratříček. Když už jsme u tématu peněz, nezbývá mi než poděkovat prvním čtyřem patronům tohoto kanálu. Lidem, kterým stálo za to obětovat ten malý kousek své svobody, svého životního času, aby podpořili moji tvorbu. Myslím si, že je na snadě vysvětlit, co vlastně tímhle kanálem sleduji, protože po zveřejnění mé reklamy se samozřejmě vyrojila spousta otázek. Jak už ale z reklamy sami vidíte, já sice běžně pracuji a vydělávám peníze, ale tyto peníze mají jasný účel. A bohužel v nejbližší době, měsících, možná letech, nebude moc peněz na zbyt, které bych mohl investovat do svého vybavení. Takže, co vlastně sleduji tím, že mám na kanále reklamy a tím, že jsem založil Patreon, je to získat prostředky primárně pro rozvoj toho kanálu. Neříkám, nedělám žádný slib, každopádně je jasné, že abych si pořídil třeba lepší kameru, nebo si odlučnil studio, což tedy není žádný velký výdaj na to odlučnění, to spíš musím akorát objednat, ale takovýhle výdajů bude asi více. Jednou bych chtěl si udělat opravdu pořádné studio s dobrým vybavením, koupit i druhý mikrofon na rozhovory a to bude stát peníze. Pokud se takhle budou pomalu získávat peníze z toho kanálu, z reklam či z Patreonu, tak to bude perfektní, nebudu muset prioritizovat kanál před třeba fasádou. Takže to je vlastně celé. Moc vám děkuji a ještě zdůrazním jednu věc. Pokud mě sledují nějaký studenti nebo lidé, kteří nejsou pracovně aktivní, nesponzorujte mě. Nedávejte mi peníze rodičů nebo odkud peníze máte, užijte si ty peníze. Cílím spíše na lidi, kteří si vydělávají a už mají vlastní příjem. Protože mě to neživí, dělám to také jako volnočasovou aktivitu. To je všechno. Děkuji a mějte se. Bratříček.